a Babiči. Těšte se na Ivu Janžurovou, Oldřicha Kajzra, Jiřinu Jiráskovou a další. Hitparáda televizní zábavy ve 20 hodin na ČT1. Večer podle vašich představ s Českou televizí. Tak tohle byl Jack. Kamarády ale nestratil, i když je z něj popel. Poslední přání. Rozprášit v moři. A přání je přání. Co blbne? Poslední přání se mají plnit. Poslední přání. Zítra ve 20 hodin na ČT2. Spohem, řekl bych, že pivečko by neužil. Ať už se šíbr nebo povětrná ženská, dávej si na ně majzla, to ti povídám. O co jde, pane inspektor? Pánové inspektoři Bouše a Brůžek, pak ten mladý Souček se jmenuje, no a Mrázek, toho znají všichni. Poledne chci mít hlášení. Na toho pozor, pan Rada Korejs, to jsou detektivové ze staré školy, ráčej se přesvědčit. Já se poroučím. Panoptikum města Pražského, v pátek ve 20 hodin na ČT1. Bolelo to strašně, ale stálo to za to. Od toho okamžiku, kdy jsem odsaď odešla, jsem začala konečně normálně žít, protože to, co bylo předtím, to nebyl moc život. Přišla jsem v cizím těle a odešla jsem ve svým vlastním. No, je to takový, jako narodit se ještě jednou. Jenomže v rámci jednoho života. Někdy si říkám, že by bylo lepší jako zapomenout na všechno, co je předtím, což samozřejmě nejde, ale... To znovuzrození bylo, já nevím, jestli se tomu dá říct rozkoš, no možná, že jo, je to prostě něco hrozně zvláštního, najednou jsem to opravdu já, předtím jsem to já prostě nebyl. No, teď se oficiálně jmenuji Míša Lenardu. Předtím teda to byl Michal, ale teď vlastně vzniká Sandra. No, Sandra Lenardová, samozřejmě. Příjmení si nechám, sice není moc hezký, ale... Ten starší syn měl pocit, že má divnýho bráchu a teď se ukazuje, že má úplně normální ségru. A tohle prohlédnutí jim vlastně vytvořilo zpátky takovou sounáležitost sourozeneckou a veškeré třenice jsou pryč. Je to normální ségra, no, či je hodně zvídavá. Přátelská, ta chytrá hodně. Všichni to berou docela v pohodě, mě taky překvapuje. Umí dobře matiku a takový ty technický obory, ale dá se s ním docela dobře bavit. Já se o sobě moc nemyslím. Jako Sandra tak. Není úplně extrovertní typ, jo. Je to trochu introvert, ale o některých věcech se dá dobře bavit. O některých, jo, má docela takový přehled, co se týče počítačů a takhle. To je, že má jako velký zájem, to je dobrý. No, trošičku jsem se trapila, že to samozřejmě ta operace, to bude bolestivá, já mám za sebou taky několik operací, tak to vím, ale ona prostě se doslova těší na tu operaci. To je jedno, jestli jí bude bolet nebo nebude bolet, prostě ona úplně čeká, až bude mít těch 18 let, natěšená, že už konečně bude mít to za sebou, až už konečně bude jako holka. Jak to, jako proč nechci být holka? Stejně jako ze stejného důvodu, proč vy nechcete být holka? Já prostě nechci být holka, protože jsem kluk, protože se tak cítím, že jo? Ty rodiče vychovávají 20 let prostě dítě v domnění, že to je holka. Nebo prostě přesvědčené v domnění. Jsou přesvědčení o tom, že to je holka. A ne, nebo prostě po 20 letech ten člověk přijde a řekne, že ne. Byl jsem odsouzen za vraždu. Situace v rodině neodpovídala tomu, abych řešil problém transsexuality dřív než ve vězení. Už mi byl někdo, kdo by mi zakazoval se chovat tak, jak to cítím, kdo by mě za to trestal fyzicky a kdo by mnou opovrhoval. Pro moji matku byli všichni lidi, kteří byli jiní než heterosexuální, pod úrovní. Díky faráři, který
se mě jednou zeptal, jestli jsem lesbička, což mě urazilo. A on, když viděl tu moji reakci, tak mě nabídl, že mě seznámí s nějakým sexuologem. A seznámil mě s Hankou Fivkovou, která po složitý proceduře přijela a začali jsme o tomhle mluvit, o tom, co cítím, co si myslím, že jsem, a, nebo co cítím, že jsem. A vlastně tenkrát jsem se poprvé dozvěděl, že se to nazývá transsexualita. Těch 15 let vlastně spolupráce s lidmi, kteří řeší transsexualitu, byl pro mě čas nesmírně obohacující, protože víte, transsexualita je taková docela těžká nálož, kterou ta příroda lidem s tímhle typem poruchy do života dá, a v úsilí, se kterým se s tímhle handicapem snaží vyrovnat a vyrovnávají, víra v to, že ten život může být lepší než doposud, a spousta dalších věcí, to je hrozně fajn s nimi vlastně moc zažívat. Tak to jenom plně žije jako žena. Musím říct, že jako netrpím z toho žádnýma traumatama, ničím takovým. To je prostě tak. Tohle to je můj druhý pokus o změnu pohlaví, protože ten první se mi nepovedl z toho důvodu, že jsem neustála rodinu. Jo, že vlastně všichni kolem byli proti, matka měla hysterický výstupy. Jo, takhle se tak proti tomu brojila a mi to prostě zlomilo. Jo, nedokázala jsem se přes to přenést. No a teď vlastně mezi tím je 10 let. Já jsem dospěl do určitého bodu, kdy vlastně už ani tohle z toho by mě neovlivnilo. Projevilo se to, začalo se o tom hovořit tak, no nevím, asi 5, možná 7 let. Předtím to byly jenom takové náznaky, nebo prostě manželka o tom věděla, ale nemluvilo se o tom. Ani jsme nechtěli nějak. Pořád jsem byl ní muž, kterého si vzala před 36 lety a žije s ním tady, má s ním děti, máme vnoučata. Jak už jsem řekl, nechci teda opustit ani zklamat manželku. Mám jí natolik ráda, že prostě po jejím boku budu žít, ať tak nebo tak. Co si dáte? Pivo? Jako vždycky? Hele, mamina je tady. Ahoj. Měla přítelkyni, s kterou se znali od svých 18 let, už od gymnázia. Zkrátka ta její přítelkyně přišla za ní a řekla: Míšo, já tě mám strašně ráda, já bych chtěla, aby jsme se vzali, aby jsme spolu měli dítě a žili jsme spolu. Takže Míša pochopila, že to je konečná. Takže říkala, tak jsme šli spolu do hospody. Strašně jsme se tam opili. A já jsem jí říkala, já prostě nemůžu, nezlob se, ale já jsem holka. A ona je takové děvče, že jako je rázná, energická, tak říkala, hele Míšo, jdeme k našim a tohle se musí vyřešit, jinak se z toho zblázníš. Takže šli za rodičema a maminka právě znala paní doktorku Fivkovou, takhle se Míša k ní dostala. Ona se mě neptala na nic, já jsem začala povídat o svých pocitech. Pak si pamatuju, na co se mě zeptala na konci. Zeptala se mě, jestli vím, proč ty pocity mám. Já jsem jí řekla, že nevím. No a ona mi řekla, že je to proto, protože jsem holka prostě. A pak řekla takovou tu památnou větu, tak co s tím provedeme, slečno Míšo? A mně bylo jasný, že s tím provedu to, co jsem provedla. Transsexualita, zjednodušeně řečeno, je stav, kdy člověk vlastně fyzicky je příslušníkem pohlaví jednoho a psychicky je příslušníkem pohlaví druhého, přičemž tou psychickou příslušností nemyslíme soubor nějakých vlastností, pod kterými si někdo z nás představuje, co to znamená být mužem nebo být ženou. Ta psychická příslušnost znamená jednoduchý pocit, cítím se být mužem nebo cítím se být ženou. Bez těch vlastně rozlišujících přívlastků? No, první krok je vlastně ten, že vy to jako musíte říct. No, takže já jsem začala tím, že jsem to úplně všem lidem řekla. A vlastně v tomhletom období života jste jakoby kluk převlečený. Je to kolem stovky plus. No a pak přišly hormony, což bylo zvláštní, že to vám nejdřív úplně totálně rozhází psychiku.
ne, že se začnou dít nějaký fyziologický změny, ty se začnou dít, ale až třeba po 3/4 roce braní nebo po roce. To okolí říkalo, že jsem byla úplně jako šílená, že jo, třeba v práci a tak, že se mnou nebylo k vydržení. To nevnímáte stejně, jako nevnímáte, že jste v pubertě. Člověk hlavně furt čeká, kdy mu začnou růst fousy a tady ty věci. Ale první jako zapracuje ta psychika, ať už to je vyloženě vlivem těch hormonů nebo tak jako podvědomě, tak konečně vystupuje, že jo, i v pohlavní roli, ve které se cítí být jako doma. Takže už? Domluvili jsme se s paní doktorkou Fivkovou, že zkusíme tu hormonální léčbu. Tím by se mělo odstranit vlastně to moje napětí, to duševní, prostě to, co mě trápí, proč jsem takovej a nejsem taková. Zatím je to velice dobré, prostě se cítím dobře. Když jsem byla malá, tak jsem často dávala na najevo své pocity. Třeba jsem i ve škole jsem brečela, ale prostě to, když brečí holka, tak to nevadí, ale když brečí kluk, tak se mu směju. Už dlouho docházím k psycholožce a už i beru hormony. A už se pomalu chystám na operaci. Pak byla komise, tam vlastně to bylo jasný, jakože, že komisí projdu, protože to v podstatě není možný, ty lidi, kteří se dostanou takhle daleko, aby jako neprošli, že jo, nechají vás žít prostě takhle někde na půl, jako to vizuálně už vlastně jste proměněný, že jo, ale fyzicky nebo fyziologicky ještě ne. Vypadá to asi trošku jako u maturity, právě, že ty lidi nesedějí v řadě, ale sedějí kolem toho stolu celýho. No, položil mi pár otázek, co se týká toho života, souvisícího s tou změnou a to všechno. Zapletl jsem se s partou zlodějů a když je měli zatknout, tak mě vykopli dveře u bytu a znásilnili mě. Já nevím, jak prožívá znásilnění normální žena, to neumím posoudit, ale pro mě to nic nebylo. Mně šlo o ten vztek, že jich bylo 5 a že jsem se nedokázal ubránit, když jsem v té době dělal aikido a dělal jsem makapicu a asi tam byl spíš ten vztek, že jsem si třeba víc nebou do toho člověka. Jo. Měl jsem rado, že ten jeden ze mě měl ohromný strach, protože první, co řekl, jsem dej protézu. Protože přesně věděl, co s tou protézou dokážu, že není jen nachození. Já bych nebyl invalidní, kdyby moje matka nebrala léky umožňující potrat. A tím pádem bych s ní asi nemohl komunikovat nikdy. Že bych jí to nedokázal odpustit a asi bych jí to připomínal. Ona mě nechala přímo v porodnici a odtamtud mě odvezli do kojeneckého ústavu. Moje adoptivní matka se mě vzala ve 2 letech. Asi by bylo lepší, kdybych byl v ústavu než u adoptivní rodiny, ale člověk se nevybere, že jo? Leon, to na počest mých kamarádů, kteří mi to jméno dali. Oni věděli, že mám ženské tělo, ale vzali mě mezi sebe a brali mě jako kluka a řekli mi, že hledali jsme prostě jméno, který by se ke mně hodilo, ale on nakonec vyhrál. Člověk si uvědomí, co vlastně je doopravdy. Změnou pohlaví. No, ta operace je důležitá. Dokážu, že tak dokážu. Moje matka, jako když se mi to oznámila a víceméně přišla, že mu v šetičkách a to, tak prohlásila, no dobrý, no, tak jsem 33 let měla syna, tak si budu dalších 33 let zvykat na dceru. Nevím, jak s tím boje uvnitř, to je pravda, ale navenek mě bere dobře a jako kluka. My jsme spolu nemluvili spoustu let, ale když teda jsem jí to oznámila, to, jak to opravdu je, tak jsme se začali mluvit spolu, začali jsme se zbližovat a můžu říct, že nás to i zblížilo. Tady jsem bydlel od 9 do 18. Přímo naproti vchodovým dveřím. Tady máma zemřela, no. V 94. Byla zavražděna. Já jsem byl za to odsouzen. Na 15 let. Tvrdý odsouzení za to, že jsem věděl o trestní činnosti, že se má stát a nezabránil tomu a neudělal nic pro to, aby se nestala.
tady o tuhle zeď, tedy ty mříže tady jsou kvůli mě. Protože já jsem o tuhle zeď hrál tenis. Jsem se tenkrát učil a veškerý tenisáky mi lítali do těch oken. A to se jmenovali Brajerovi, ty sousedi. A pořád jsem jim vyplacoval okna, oni se odnáštuli a dali tam mříže. Já když jsem si zabou dveře, nebo jsem utek z domova a protože moje mama mě třeba zamykala, abych se nedostal ven a já jsem vylez v oknem a zase jsem se touhle cestou musel vracet. Takže jsem vždycky vylez na tohle, vskočil jsem dolů, tam je potom v okno do přízemí, tadyhle do baráku a už jsem byl vlastně v bytě, že jo. Asi prospějete svýmu dítěti nejvíc tím, že ho podpoříte. Dítě nakonec vzniklo z vůle rodičů a tudíž jsou ty rodiče tak trošku povinný konat ve prospěch toho dítěte. Tak už jsme tady vlastně ji nechali, aby si sama vybrala, jaký bude chtít třeba dlaždičky, barvu stěn, koberce a takovéhle věci, takže to už si vlastně vybírala sama. No, prostě jsem chtěla být holka, prostě mi to nevyhovovalo tak, jak jsem byla. Hlavně prostě tak vypadat, prostě aby mě tak lidi brali. To mi stačí. Vedle je čas bráchy, vlastně celý byt. Stejně tak já mám celý byt, nechci se nějak vdát. Spíš bych chtěl udělat kariéru. Ještě pořádně nevím sice v jakém oboru, ale určitě bych chtěl něco dokázat. A stejně nemám ráda děti. Člověk obvykle na začátku chce, aby to dítě bylo pokud možno co nejvíc zdravý a že jestli je pohlavím kluk nebo holka je vlastně jedno. A když se vám narodí kluk a pak se změní po nějakém čase na holku, tak by to vlastně mělo být taky jedno. De facto je to to samý, akorát, že se to uděje o něco později. Tady je obývák, tady trávím většinu času. No, mě zajímá hlavně celý počítačově vytvořený film bych chtěl udělat. Tohle je moje první práce, vesmírná loď. Moc se teda nepovedla. Design je celkem dobrý, ale chtělo by to vylepšit zpracování. No vlastně se pořád ještě zajímám o astrofyziku, ale už ne tolik. Všechno jsou fyzikální zákony, neexistuje náhoda. Věřím prostě ve vědu a ve vědecko-technický pokrok. Věřím, protože kdybych nevěřila, tak už bych se asi zbláznila. Já bych řekla, že v tomto případě ta duše je přednější než to tělo. Když znáte někoho, a on zemře, což se mně stalo před lety, a podíváte se na toho člověka po smrti, tak najednou zjistíte, že už to není on. To už je skutečně jenom to tělo. Ale ten člověk, ta duše, to už není. Proto já bych řekla, že Míša, i když má ten kousek těla dneska jiný, než měla předtím, tak je to pořád ta Míša. Já v něj nevěřím v podstatě záměrně, protože jestli je to stvořitel v tom smyslu, v jakém nám ho neustále představují naši milí křesťanští spoluobyvatelé, tak prostě to není Bůh, to je pěkná svině s odpuštěním. Protože je to strašlivý utrpení, že jo, zbytečný, úplně absurdní, jako. A spousta lidí kvůli týdlenství mailce přijde o život, že jo, protože prostě se zabijou. Protože se s tím žít nedá. Z toho odborného hlediska velice pravděpodobně transsexualita je stav, který vzniká někdy během 4., 5. měsíce těhotenství matky. Je to období, kdy vlastně už budoucí miminko má vyvinuto všechny základní fyzické dispozice a kdy se formuje centrum pro pocit identity v mezimozku. A to centrum pro pocit identity, být mužem, být ženou, být chlapcem, být dívkou v mezimozku se sformuje pod vlivem nějaké disharmonie v produkci hormonů opačně. To znamená, že ve chvíli, kdy na porodnici říkají mamince a přijdou na to pohledem na pohlavní orgány toho dítěte, maminko, máte chlapečka nebo holčičku, tak vlastně u transsexuálních dětí se velice mýlí. Míša měla inzeráv na internetu. Bylo tam hledám někoho ne pro milování, ale pro srdce. Někoho, s kým nebudu sama, budu se bavit a bude mi fajn.
tak jsem jí odepsala a napsali jsme si pár mailů, ale jako chlapa jsem jí neznala. To není o tom, že jako já bych byla na ženský a ona taky není na ženský, ale to je spíš o tom, že prostě ona má takový srdce a takovou duši, kterou já potřebuju a ona to má zase uměnou. To je operace, která vlastně je velmi náročná vzhledem k tomu, že se pohybujeme v oblasti, kde je normální tkáň, ty orgány jsou normálně funkční. My vlastně je násilím předěláváme v prostředí, kde jsou orgány sousedící, střevo, močový měchýř, kde může hrozit nějaké poranění těch orgánů. Používáme laloky, speciálně tedy nervově cévní svazek, který živí žalud penisu, který se předělává na poštěváček a tam musíme velice pečlivou preparací zachovat ten nervově cévní svazek, aby se zachovala citlivost toho orgánu. Když jsem se sama poprvé viděla, tak že teď je to tam všechno takový sešitý, krvavý, jako vypadá to nic moc, ale stejně mi bylo hrozně dobře. Jakože ta psychická úleva v podstatě přišla hned, to měla Hanka pravdu a všichni ty ostatní lidi, kteří mi to tvrdili, jako je vám opravdu psychicky dobře. A já to neberu jako ztrátu penisu, já jsem získala prostě vagínu, že jo. To je něco úplně jiného, jako. Vlastně my jsme intimnější vztah měli, je to třeba, já nevím, měsíc a půl až teprve. Po té operaci to tak strašně moc bolilo, že nemohla vůbec nic, jako, že jsem jí nosila do postele i čaj a jídlo a úplně všecko. Že fakt se nemohla zvednout, nemohla sedět, prostě akorát nějaký léky brala a tak. No a potom, jako když se to trošku vyklidnilo, uklidnilo, tak potom no. Tak měsíc a třeba týden po operaci jsem dosáhla svého prvního holčičího orgazmu a to byla ta satisfakce. Jako. Když jsem najednou zjistila, že to fakt funguje. A že teda, jakoby jsem normální, jo. Normální holka, že jo. Tak to bylo super. Byla to taková první zkušenost moje s tím Radkem. Já jí pořád říkám, že jí 13, že se fakt chová jako pobrďačka, takže ona si to snaží užít všecko. A já to chápu na jednu stranu, ale zase na druhou stranu, kolikrát mi to fakt bolí, no. Ale to je prostě osud a to je život. Co nedá nic dělat. A věřím tomu, že se s tím někdy v životě vyrovná, no. My máme zhruba stejné počty pacientů, asi 100 pacientů z muže na ženu, 100 pacientů ze ženy na muže. U těch pacientů s přeměnou ze ženy na muže ta situace je trošku obtížnější vzhledem k tomu, že není dostatek tkání, které bychom mohli k rekonstrukci toho adekvátního orgánu použít. Já třeba jsem měl strach v té první operace. Z mýho hlediska pro mě zbytečný zásah do toho organismu, ale tak jako mě těch vaječníků třeba líto není, že jo, já je nepotřebuju k ničemu. Aspoň se ty hormony nebudou mezi sebou mydlet. Druhá operace zahrnuje jakoby, že já nevím, co se to říká, mamoplastiku. To jsou ty věci, které mě trápí nejvíc, vlastně zmenšení prsou, odebrání mléční žlázy a tak. Markovo máma asi měla problémy i s holkou, i s klukem, že to je jedno. A jestliže nemiluje nebo nebere svoji dceru taková, jaká je, tak nemůže pochopit, jaký má problém potom. Já věřím, že to je naplnění konečně. Jako. To věřím, že to chtěl a to se stane a všichni jsme ho podporovali v tom, když se rozhodl. Určitě jo, protože jako holka byl nešťastný prostě. Takže třetí fáze potom je vlastně vytvoření, že jo, neopenisu, se to říká. Prostě vytvoření péra. Že prostě vytvořit ten neopenis, pak se tam musí zavíst, že jo, močová trubice, to se nedělá najednou. A pak ještě se vlastně dělají silikonový snad implantáty, jako koule. Ano.
Ale už jsme se spolu bavili o tom, že pak budou problémy, budou jiný problémy, samozřejmě. Hledání partnera třeba, protože i člověk, který je od narození holka nebo kluk, tak má problém najít partnera. To není jednoduchý vůbec. Myslím si, že nebudu moc mít děti, ale co se té funkčnosti týče a co jsem se bavil třeba jako lidma, kteří tady tu operaci podstoupili, tak jsou schopní normálně jako prostě pohlavního aktu s partnerkou. Přestože u nich asi, že jo, to vzrušení a tady ty věci prostě se uskutečňují i jinak než prostřednictvím toho penisu, že? Tak asi. Mně už je tady nakonec těch 650. Pokud by došlo k té přeměně, je to zhruba 2 roky. I třeba 5 let krásných, nebo 10 let, já nevím, jak dlouho tu člověk bude, ale prostě v tomhle vidím větší problém. No a kdyby se mohl člověk přestěhovat někam, kde vás neznají, přijdu tam jako žena, prostě bez problému. Každý bude říkat, jo, no, nějaká ošklivá ženská, jo, ale tady zatím to nejde. No teď už mě čeká jenom krásný život. No teď bude druhá operace, taková plastická, tak to už je, aby ten orgán vypadal dobře. Ta paní asistentka v nemocnici mi tvrdila, že třeba v tomto případě, až budu po té druhé operaci, takže to pravděpodobně nepozná ani lékař. Ta znamená prevalence, to znamená počet lidí, kteří mají tuto poruchu pohlavní identifikace, je na těch 10 milionů asi 1000. To, co medicína poskytuje vlastně v současné době, to je maximum toho, co dokáže. To znamená, mění to, co změnit dokáže. To znamená tělo, produkci hormonů, úřední identitu, jeho jméno, příjmení, sociální statut toho člověka. Ta problematika je natolik vzácná, že vlastně nedokázala strhnout jakoby velký zájem medicíny, že jo, něco, co se bude týkat 3%, 10% lidí v populaci, tak samozřejmě sebou ponese mnohem víc zájmu, peněz, informací, než takhle jako velice úzce menší. Líbal jsem se třeba s klukem, že by mě to něco psalo. Já třeba jsem se cítila odcuzená, třeba jsem neprožila nějak první lásky, nedostala jsem jako panenku, nebo třeba jsem si neskusila první šatečky, prostě první botečky, jo, prostě takový drobnosti, které tomu člověkovi v tom dětství dají. Jo. A proto jsem strašně nerada vzpomínala na dětství, protože to dětství bylo takový spíš utrpení, než jako nějaký opravdu prožitý dětství. Akorát, co můžu říct, že mě něco ochudilo, že nemůžu mít svoje vlastní děti. I když mám děti, 2 děti, krásné děti, jsem ráda za ně, že jo. Ale vždycky tam nebude ta role matka, dcera. Tak spíš tam by mě toto, ale tam to si můžu stěžovat akorát u toho nahoře, že jo, nebo jedině nahoře si stěžovat. Myslíte, že až tam půjdu, až to tady skončím v tom životě, že mě tam dají nějakou reklamaci? Co myslíte? Tentokrát pohrává s duchy mrtvých studentů. Řekni své jméno. Pokud mu na to skočíte, zažijete opravdu hrůzné chvíle. Míček se pohnul. Pane Bože. Dan Brown, Seance. Takhle vyděšená jsem v životě nebyla. Dnes ve 20.30 na ČT2. Řidič kamionu zastavil u benzínky, aby si dal sprchu. Mezitím mu někdo ukradl kamion plný zboží za 7 milionů. Byla to náhoda, anebo šli zloději najisto? Na stopě.
Zítra večer na ČT2 najdete Velké přátelství v nostalgické komedii Poslední přání ve 20 hodin. Road movie ze života disidenta Havel jede na dovolenou ve 22 hodin. Pokračování pamětnického seriálu Klapzubova jedenáctka ve 23.25 na ČT2. You are a liar. You're an imposter. To, co mu pomohlo dostat se na vrchol, ho zase srazilo zpátky na dno. Fascinující film Stanleyho Kubricka, oceněný 4 Oscary. Barry Lyndon. Ve čtvrtek ve 21.35 na ČT2. Měla bys mu alespoň napsat, nepít tolik. Kráska v nesnásích. Jste jedno tělo a jedna duše. Nový film Jana Hřebejka a Petra Jarchovského. Chceme, jak si zdáte, ne? Film o sexu. Dej mi pusu. Penězích a dobrém člověku. Evžen, se jmenuji. No výborně, budeme si tykat. Kráska v nesnázích. S Aňou Geislerovou jako ženou mezi třemi muži přichází do vašich kin. Žádný z 12 účastníků této seance není herec ani nebyl instruován, jak si počínat. Česká televize uvádí Derren Brown Seance. Dobrý večer. Dnes jsme se sešli tady v Elton Hall ve východním Londýně. Tato budova se až do roku 1983 využívala jako výukové centrum pro studenty medicíny. Teď tu stojí na frekventované ulici opuštěná. Prosím diváky u obrazovek, aby se této seance zúčastnili a krom toho jsem na dnešní večer pozval také 12 studentů z celé Anglie. Tyto studenty jsem vybral, když odpověděli na moje inzeráty vyvěšené na různých univerzitách. Hledal jsem konkrétní typ osobnosti, takový, který by byl nejblíže lidem, jací se účastnili viktoriánských seancí. Musí být především ochotní uvěřit v paranormální jevy. Také jsem je podrobil sérii testů sugestibility. Také jsem si vybral lidi, kteří měli opravdu chuť se seance zúčastnit. Možná si myslíte, že jsou tihle lidé navedeni, ale není tomu tak. Nemají ani ponětí, co se s nimi bude dít, kromě toho, že se pokusíme vyvolávat duchy. A až s tím skončíme, všichni až na jednoho budou mrtví. Ne, dávám jim tak týden. Já osobně na duchy nevěřím, ale zaujaly mě techniky, které používali viktoriánští podvodníci předstírající, že jsou média. Taky mě zajímá, zda je možné některé z těchto technik použít k ovlivnění moderních skeptických diváků. Tak se do toho dáme. Ahoj všichni. Vítejte v Elton Hall. Doufám, že se vám dnešní večer bude líbit. Pojďte se mnou do tohoto pokoje. Děkuji. Můžete se posadit do prvních řad? Oh God,
Takže než začneme, chci s vámi rychle něco zkusit. Přál bych si, abyste všichni mysleli na jméno někoho, koho jste znali a kdo zemřel. Někoho, kdo odešel. Abyste soustředěně na tu osobu mysleli. Co o ní všechno víte, například jak se jmenovala, jak vypadala, o co se zajímala. A taky, jestli s vámi byla spřízněna. Můžete to pro mě udělat? Udělejte to hned a držte to v hlavě. A skutečně se na tu osobu soustřeďte. Mějte ten obraz. Ano, výborně. Takže s vámi to půjde. Podívejte se na chvilku na mě. Takže osoba, na kterou myslíte, je dáma, že?